Padl verdikt v ostře sledovaném případu zápasníka Tadeáše Růžičky. Loni zveřejnil videozáznam, na kterém fackuje bezvládně ležícího muže a sprostě mu nadává. Obvodní soud pro Prahu 7 potrestal Růžičku trestním příkazem, který si zápasník ještě nepřevzal. Pravděpodobně tak netuší, že ho soud za výtržnictví poslal na 11 měsíců do vězení s podmíněným odkladem na 40 měsíců. Tak co ty jinak ho tady zkouší frára. Cípáku. Tento videozáznam pobouřil a šokoval snad všechny, kteří ho viděli. Zápasník Tadeáš Růžička se tehdy skláněl nad bezvládným mužem ležícím na ulici. Nadával mu a fackoval ho. Cípně tady, ty na koděž, frára. Zápasníkovo chování tehdy odsoudili i osobnosti bojové scény. Takhle se může chovat jenom s pominutím hovado. Každý, kdo má větší IQ než akvarijní rybička, tak to, co tam je, odsuzuje. Kriminalisté pracovali na případu několik měsíců. Nakonec se jim podařilo najít napadaného muže a následně Růžičku obvinili z výtržnictví a ublížení na zdraví. A jak se teď krimisprávám podařilo zjistit, soud v případu už rozhodl. Byl vydán 31. ledna 2024 trestní příkaz a vzhledem k tomu, že zatím panu obviněnému nebyl doručen, tak nelze sdělovat žádné blížší podrobnosti. Sdělnější ale bylo městské státní zastupitelství v Praze. Dle dostupných informací byl trestním příkazem obvodního soudu pro Prahu 7 obviněnému uložen trest odnětí svobody ve výměře 11 měsíců. Jehož výkon byl podmíněně odložen na zkušební dobu v trvání 40 měsíců. Podle našich informací si Růžička trestní příkaz ještě nepřevzal. Svým sledujícím posílá vzkazy ze zahraničí a telefonní číslo má nedostupné. Lidi, já tady na vás nechci machrovat. Já vás chci motivovat. Mých pádů bylo až moc, hlavně poslední rok, dva, kdy jsem se choval jako č***. I tohle byla moje cesta, vrátit se sem do Tejska, dát se dohromady. Dokud si Růžička trestní příkaz nepřevezme, není pravomocný. Následně s ním může souhlasit a nebo proti němu do 8 dnů podat takzvaný odpor. Soud by tak naplánoval hlavní líčení a zápasníka si předvolal. Michal Janotka, CNN Prima News.